A výtvarské rugby letos slaví 50. výročí a chtěli jsme uspořádat něco, co by skutečně utkvělo v paměti a výtvarských občanů. A protože jsme naposledy v Havířově hráli mezistátní zápas právě před 30 lety s Polskem, i když to byl neoficiální zápas, a oficiální zápas mistrovství Evropy dokonce už před 32 lety, tak jsme se rozhodli, že požádáme Unii o přidělení zápasu Česko-Chorvatsko a Unie samozřejmě nám zápas přidělila, i když třeba nemáme zrovna takové zázemí, jak bychom měli mít, to znamená nemáme kryté tribuny, nemáme sedačky, ale myslíme si, že je v Havířově docela velký zájem o tento zápas a že se skutečně vydaří. Musím podotknout, že v Havířově to nebude první mezistátní zápas této úrovně mistrovství Evropy. Už krátce po vzniku oddílu při tehdejší tělovýchovné jednotě Slavia a Havířov jsme uspořádali první zápas tehdejšího poháru národů FIRA proti vzoru okolností proti Polsku a náš národní tým československý vyhrál. Podotknu, že v tom zápase startoval taky pozdější předseda České rugbyové unie Eduard Kritner starší, zvaný Medák. A o dva roky později jsme organizovali další mezistátní zápas proti Jugoslávii. Nasledoval až v roce 1984 ten vzpomenutý zápas proti Polsku, který byl poslední. A musím říct si, že všechny zápasy, které náš národní tým v Havířově hrál, skončili vítězstvím. Takže věřím a doufám, že i ten dnešní zápas proti Chorvatsku skončí vítězně. Samozřejmě příprava takové akce zabere hodně času. My jsme začali už v červnu loňského roku a musím říci, že poslední zápis ze včerejšího dne, z úterka 5. dubna, má pořadový úkol číslo 100. Takže 100 úkolů, které se muselo splnit, aby zápas klapnul, 100 úkolů, které jsme si museli rozdělit mezi sebe a musím říci, že nejvíc se na přípravě zasloužil bývalý reprezentant Pavel Jindrák, který mimochodem ví, jak to chodí, setkal se jak venku, tak doma s řadou mezistátních zápasů, takže byl to a je to skutečně muž na svém místě. Dobrý den vám všem, jménem české reprezentace vás zveme na sobotní zápas proti Chorvatsku tady v Havířově po zápase v Izraeli, kteří kluci zvládli kvalitně po taktické stránce. Se moc těšíme a těšíme se na vás, na všechny, že nám vaší podporou pomůžete dosáhnout důležitých bodů, protože jsme v situaci, kdy každý bod rozhoduje a už se nemůžeme dočkat soboty, že to tady společně zvládneme.